Zkrátka. Skočíš? Uděláš tohle? Davaj. Kdo v tom vydrží díl ležet? Musíme to přece vysvětlit! To ne, poběž! Pohněte! Zapni mi to. Jaký Co to říkáš bylo tomu včera? včerejšímu požáru? Ohořela skoro celá škola. Bylo to dost velký. Ahoj. Ahoj. Díky. Sedni si. Co jsi psala? No? Co to je? Vypadněte odsud! Vypadněte z tady Popečku jeden pitomej. Fakt? Snad není možný, Vypadněte. tohle si nemůžeme nechat líbit. Je čas na pomstu. Kdo z vás je pro? Já jsem pro. Jdeme? Jdeme. Tak jdeme! Teď se na ně zas budeme koukat my. Tak pojďte, holky! Přidejte! Bacha, teď tě Ať odvyká. ti to neupadne, ty nemehlo. Rychle To by mohl zpátky. být průšvih.
Co tady děláš? No, to snad není Nečum možný. na mě. Vypadni, no, viděli jste to? Hej, no, bacha, no co tam dělá? No, zabijte jí, uteč. Co tu sakra děláš? Měla by se schovat rozumně, slyšíš? Koukej se na mě, když s tebou mluvím. Tak hele, co jsi tam vlastně dělala? U klučičí sprch nemáš co dělat, jasný? Jestli si myslíš, že tyhle klučičí sprchy jsou pro nějakou holčičí zábavu, tak to se hodně spletla. Jdi se okamžitě usušit. Tohle ti neprojde. Tohle ti neprojde. Neprojde ti to. Neprojde. Au. Neměla by se sprchovat oblečená. Nejsi trochu mokrá? Ale musí být nadržená. Mokrá divoká krása. Co to říkal? Nadržená. Kam jste utekli? Viděli jsme, že jde učitel. Nemohla jsi mě varovat? Chtěla jsem tě varovat. Jo, chtěla jsi. Myslíš, že to bylo schválně? Jo, vypadá to tak. Ty mi teda nevěříš. Kamarádky by se měly vždycky důvěřovat. Jo, jasně. Trhni si. Chce s vámi mluvit ředitelka. S námi. S vámi oběma. A o čem? Nevím, pojďte. Lidé v průběhu věků brahli po získání nadpřirozených schopností a neváhali přitom plenit prastaré artefakty Jeruzaléma. Pátrání pokračuje i nadále a vědci se snaží rozluštit jednu z nejtajemnějších záhad, biblický kód. Matematický fenomén, jehož skrytá poselství údajně obsahují dějiny celého lidstva. Někteří zkoumají biblický kód s využitím nejnovějších technologií, aby získali další ponuré tajemství, klíč k Jeruzalému. Jak bylo totiž předpovězeno v knihách Daniel a Zjevení, ten, kdo bude v posledních dnech ovládat Jeruzalém, ovládne celý svět. Nova uvádí. Rostenberg, nálezce klíče, odešel k Bohu za svítání 4. dne měsíce Avu.
Nech jí být. Ne! Máš už to, proč jsi přišel. Ne! Řekni svému pánovi, že jsme zde. On už to ví. Kód Omega. Stojím přímo před satelitním studiem Alexandra, kde se obrovský dav lidí ze všech sil snaží nahlédnout dovnitř. S napětím očekáváme mého dnešního hosta. Před studiem už od včerejšího večera čekají davy lidí, aby byli svědky setkání s jedním z nejznámějších současných myslitelů. Jeho kniha Posilněte svou budoucnost setkáním s minulostí se věnuje pátrání lidstva po významu a smyslu své existence. Pozor, ještě láhev. Prosím doktora Běžte, běžte. Tak to bylo skutečné antré. Pro držitele doktorátu světového náboženství a mytologie z univerzity v Cambridge poněkud netradiční. Taky si se mnou nevěděli rady. Jak říkám na svých seminářích, výjimečný život je důsledkem výjimečných duševních postojů. Dosáhl jste mnoha úspěchů a jste expert na takzvaný biblický kód, který je v pozornosti médií poté, co byl v Jeruzalémě minulý týden zabit rabín Aaron Rostenberg. Rostenbergova smrt je tragédie. Považuji za štěstí, že jsem ho poznal. Vysvětlete teď našemu publiku, co je to biblický kód a jak funguje. Takže, v Tóře lze nalézt s pomocí kódu slova, která odhalují naši minulost a přítomnost a předpovídají budoucnost. Podle některých lidí obsahuje i jakýsi plán celého vesmíru. Vidíte? Po odstranění mezer a interpunkce najdeme skrytá slova vynecháváním identického množství písmen. Například je to každé 4., 12., 15. Je to jako obrovská křížovka. Hitler, vraždy bratrů Kennedyových. Vše zakódované. Isaac Newton strávil studiem biblického kódu posledních 10 let života. Další příklad. Počítač zjistil, že slova princezna a Diana jsou zakódovaná stejným množstvím mezer. A kolem nich slova Paříž, tunel. A dokonce sr, čili srpen. A 5757 v našem kalendáři 1997. Přesný měsíc a rok, kdy zahynula. A nejúžasnější je, že v knize Daniel mu anděl říká, aby knihu až do konce dnů zapečetil. Je možné, že Rostenberg našel klíč, který lze odemknout. Byl přesvědčen, že Bible je ve skutečnosti holografický počítačový program. A že místo 2 dimenzí má ty dimenze 3. Kdyby se to podařilo, kód by nám vlastně poskytl informace o naší budoucnosti. Takže? Ve své knize se tomu věnuji, protože to, co pokládáme za náboženství, vzniklo v minulosti v podobě mýtů z našeho kolektivního vědomí. Už se vás někdo zeptal, jak to, že lidé jako vy věří v kódy ukryté v Bibli, ale ne v Bibli samotnou? Myslíte jako, kdo čte Bibli, dobře ví, že mu Ježíš odpustí? Ano, přesně to. Tohle mi říkala moje matka. A víte co?
Zemřela při dopravní nehodě, když mi bylo 10. A já si uvědomil, že její víra v tohoto milosrdného Boha, že její pravda byla pouhý mýtus. A proto mýtus musí být pravda. To muselo silně ovlivnit vaše názory. Cassandro, mým cílem je vytvořit prostředí, ve kterém by lidé mohli změnit svůj život. Neřekl tam někdo změna? Přesně tak! Je podstatou naší existence. Viděl jsem spoustu lidí, kteří se přestali snažit a čekají pouze na zásah vyšší síly. Až pochopíme, že vyšší silou jsme my sami, učiníme další krok v naší evoluci. A konečně se sjednotíme. Vyhledávám. Поразительно. Последняя часть кода не хватают. И, конечно, последняя страница тоже. Программа все равно работает. No čež Bůh chvaleje, nado jich najti. No. Zrození impéria začíná. Stone Alexander otevřel brány svého paláce pro každoroční setkání světových celebrit a charitativní aukce. Právě přijíždí známý světoběžník Dr. Gillen Lane. Řekněte nám, budete dnes prodávat nebo nakupovat? Dám si jenom skleničku šampaňského a podpořím ušlechtilý záměr. Mediální magnát Alexander vstoupil do politiky a byl nedávno jmenován předsedou Evropské unie. Dnes hodlá tuto událost oslavit prodejem chovu arabských plnokrevníků a výtěžek z aukce věnovat fondu na pomoc africkým dětem. Přátelé, Římané, krajané, věnujte mi vaše peníze. Moc vám děkuju, že jste přišli. Moje skvělá přítelkyně princezna Gabriela Puccini Toskánská při této příležitosti pronese pár slov. Principessa, prego. V loňském roce se několik korporací předsedy Alexandra zaměřilo na hledání nových způsobů, jak zabránit ubývání našich zdrojů. Dnes zde máme první výsledky našeho snažení. Vědci vyvinuli vysoce nutriční oplatku, která obsahuje dostatek energie pro aktivně činného člověka na více než 24 hodin. Gracia. A novou revoluční metodu odsolování mořské vody, která přinese do nejsuších pouští světa životodárnou tekutinu. Saluty. Na zdraví. Ve světle těchto pozoruhodných úspěchů mám tu čest, že mohu předsedovi Alexandrovi předat letošní humanitární cenu Spojených národů. Děkuji. Pane předsedo? Pan mytologie sám, motivační guru. V pořádku, Dominiku. Takže pomůžete nám, jak se říká, zvednout tlačku? Obávám se, že to bude nad mé možnosti. Ale no tak, doktore Lane, výjimečný život je přece výsledkem výjimečných duševních postojů.
Zjevně už slečnu Berisovou znáte. Jsem její fanoušek. Ano. Omluvte mě, prosím. Nejdůležitější je změna a pohyb kupředu. Rád bych s vámi probral některé z mých... Ano. Kdo je ten člověk? Myslíte Dominika? To je jeden ze Stounových hlavních poradců. Je trochu zvláštní, myslím, že býval něco jako kněz. Já bych si na Stounově místě kryl záda. No, výborně. Vždy připraven. Děkuji vám. Můžu? To je od vás milé. Co by tomu řekla vaše žena? Žijeme odděleně, takže asi nic moc. Účinné jako vaše kazety Síla osobnosti. Ublížil jsem vám něčím v minulém životě? Ne, ale v tomhle ano. Stone je dobrý člověk. Nikdo by ho neměl zneužívat. Já věřil, že to dělá pro lidi. Když nejde jen o peníze, rád každému pomůžu. Skvělé. Víte, co je na těch vašich kazetách nejlepší? Záruka vrácení peněz. Gillen Lane. Jedna ulička ukazuje cestu. Já končím. Hraješ, Gillene? Jsi v pořádku? Jistě. Pořád si hraješ na osamělého vlka. Co tvoje rodina? Kam pak tím míříš? No, nevím. Včera pronásleduješ Stouna Alexandra, což je podle mého názoru velký omyl. A teď si najednou tady. Vždyť si mě přece sám pozval. Jste připraveni na dobroty? Ale veškerý čas trávíš na tenise, na golfu. Proč mi tohle děláš? Dorothy mluvila včera s Jennifer. Proto si mě pozval? Proč si nám neřekl, že vy dva máte problémy? Říkala, že si požádal o rozvod. Všichni nevydrží v manželství 30 let, Jacku. 32. Snažíme se ti pomoct. A co malá Maddie? Co chceš slyšet? Že přicházím o to nejlepší, co jsem kdy měl a nevím, jak tomu zabránit? Jen do toho. Jsme přátelé, Gillene. A přátelé si důvěřují. Taky jsme zažili těžké chvíle. Mít za manžela senátora nebylo vždycky snadné, promiň. Ale slíbili jsme si, že to vydržíme a že to bude fungovat, ať se bude dít cokoliv. Cokoliv. Dobře. Víš něco o viděních? Vidění? Ty jsi odborník na mytologii. Já je mám. Jaká vidění? Nevím. Podivná. Možná se ti snaží něco sdělit tvé kolektivní vědomí. Výborně. Teď se mi posmíváš. Nikdy bych se neposmíval člověku, který mi dodal energii před posledními volbami. O viděních nic nevím. Nikdy jsem žádné neměl. Ale vím něco o manželství. A co je to rodina. A že skutečná hodnota muže se projeví ve výrazu tváře jeho manželky. Alexandrův palác, Řím. Oui, je viens vous aider, ce n'est pas le moment. Oui, d'accord, je comprends, mais... Non, je suis très occupé. Ta bientôt. Ten doktor Lane, co si o něm myslíš? Nevím, co si o něm myslet. Podle mého je zajímavý. Člověk s vizí. Lidí, co mají vizi, není nikdy dost. Nejen ve vašem srdci, ale i ve vaší duši.
Ahoj, Gilene. Tak kde je moje malá oslavenkyně? Takhle ji nemůžeš rozmazlovat, Gilene. Už si ji k narozeninám poslal. Kde pak je můj koláček? Zlato. Já chci ještě cukr. Hádej, kdo ti ještě přišel popřát k narozeninám. Pavouci lektáci. Jo, ale mý pavouci lektáci jsou větší než tvoji. Kdybys mě měl z půlky rád jako jim, měli bychom dokonalé manželství. Neříkej mi, že to tak není. Když přijdeš domů, řekneš mi jenom ahoj a začneš lechtat a pusinkovat. Chceš taky lechtat a pusinkovat? Myslím to vážně, Gilene. Občas nevím, jestli nechodíš na ty přednášky, aby ses nemusel bavit se mnou. Musím dodělat ten koláč. Jen. Ne, Gilene, nech to. Nabídli mi místo na univerzitě. Já chci být tady. S tebou a s Medí. Vím, že to bude chvíli trvat, ale chci, aby to fungovalo. Jak se noříme hlouběji do našich snů, vidíme, jak jsme společně propojeni. Řekněte někdo, můj život může být... Můj život může být... Snem jiného člověka. Snem jiného člověka. Mytologie je pro společnost to, co sny pro jednotlivce. Náboženství se nás snaží přesvědčit, že existují démoni, kteří bojují a zápasí o naši duši. Ale kdo o to stojí, takové věci zvládáme sami. Díky. Mě taky, profesore. Díky. Doktor Gillen Wilcott Lane. Stone Alexander se omlouvá, měl příliš mnoho hostů a málo času. Chtěl by to odčinit a pozvat vás na svůj světový mírový summit. Budete mě muset omluvit. Bohužel nemám čas. Určitě bude zklamaný. Domy Izáka a Izmaila rozpolceny hrůzou. Dom Izáka, synagoga, dom Izmaila, mečit navěrna. Skoro je dom súďby. Svěři s našimi lidmi. Pustí tě plán Jerusalém. Dávaj. Jak vypadám? Kamera říká, že skvěle. Díky. Můžeš udělat polocelek? Dobře. Řekni mi, až budeš. Můžeš začít. Tak a teď se... Točíte? Tohle musíme zabrat. Začneme vysílání s aktuální zprávou. Spojíme se živě s Kassandrou Berisovou do Jeruzaléma. Kassandro? Za mnou teď zuří plameny na místě, kde dříve stával skalní dom, jeden z nejposvátnějších monumentů islámu. Před několika okamžiky otřásla prastarým domem ničivá exploze, která... Ztratili jsme spojení, zjistěte, co se stalo. Kde je Benjamin? Benjamin. Je mrtvý. Nemůžete mu nijak pomoct. Chceme vám předat jistou zprávu, ale napřed musíme odsud.
Pojďte s námi, prosím. Vstoupili do 7. dne. Izraelská a palestinská strana popírají jakoukoliv účast na výbuchu z minulého týdne. Předseda Evropské unie Alexandr vede již 3. den s oběma stranami jednání, které bylo však doposud prakticky bezvýsledné. Světový trh se ocitl pod silným tlakem, neboť existují obavy, že by se konflikt mohl rozšířit po celém regionu. Cena ropy stále šplhá vzhůru, neboť Saudská Arábie pohrozila zastavení dodávek, pokud Izrael nepřizná svoji účast na výbuchu. Mehdi už usnula. Pojedeš dneska k sobě? Nebo bys mohl zůstat tady? A mohli bychom si užívat jako po svatbě. Žádné děti, nespěchat do postele. Co je to? To nic. Stone Alexander? Proč jsi mi o tom neřekl? Není co, odmítl jsem. Ale teď o tom uvažuješ? Měl ses o víkendu nastěhovat. Abych pravdu řekla, nevěřila jsem, že to vydrží. Je to jen týden. Týden. Něco jsem ti a Mehdi slíbil. A dodržím to. Jenom týden. Ztráty na palestinské i izraelské straně neustále rostou. Předseda Evropské unie Alexandr stále věří, že se mu podaří obě strany přivést k jednacímu stolu. Boje v oblasti včera ještě zesílily a střelba z tanků se ozývala po celý den přímo v centru města. Další zprávy Pane, Izrael odstupuje z jednání. Obávám se, že vaše postoje považují za nerozumné. Svět utvářejí nerozumné národy. Řekněte jim, že od jejich otců bylo nerozumné se domnívat, že získají zpět svou vlast. A řekněte jim, že budete jednat nerozumně, dokud se nedohodnou. To je všechno sice hezké, ale... Ne. Seznamte izraelského premiéra se skvělou radou doktora Lejna. A dohledněte na jeho zavazadla a objednejte místo na večeři. Hned? Ano, pane. Běžte. Nechte nás o samotě. Budete pro nás přínosem. Přesně tohle ta sebranka potřebuje. Šelmu, která skrotí jejich zuřivost. Ale to nejsou jenom oni. Všichni jsme tak divocí, tak rozpolcení, tak nezávislí. Neexistuje pořádek, žádný směr, společná... vize. Ano. Řím. Římské impérium se vynořilo po století bojů, které se podobalo našemu století. A přesto stál Pax Romanus na počátku 200 let globálního míru. Umění, literatura, kultura. Svět byl sjednocený. A právě to bych rád viděl. Stejně jako vy bych rád vytvořil klima, které by podpořilo změnu lidských životů. Ano, byl bych rád svědkem dalšího kroku v naší evoluci. Potřebujeme někoho, kdo by na pozadí sjednotil... Co je to za hudbu? Nikolaj Rimský-Korsakov. Ach, v jeho hudbě cítím život. Inspiruje mě. Ano, inspiruje. Potřebujeme osobnost, která by takovou zprávu stělesnila. Jako byl Martin Luther King. Gandhi. Nový Cezar, který by se stal předzvěstí nového míru. Ach, ne, Cezara ne. Vždyť přece on jenž ovládá omezený svět jako kolos a my malí lidé procházíme pod jeho obříma nohama a hledáme si svůj ubohý hrob. Ne, tak ambiciozní já nejsem.
Prozradím vám něco, do čeho bylo zatím jen málo lidí zasvěceno. Bombardování, nedostatek potravy, epidemie, to je propojeno. Kdo? Proč? To stále ještě nevím a právě proto je naše práce stále naléhavější. Naše práce? Nejlepší barolo v zemi, věřte mi. Z vinic Stouna Alexandra. Muže mnoha talentů. Můj otec pěstoval víno. Můj otec. Stejně jako mnoho dalších Alexandrů v této zemi musel dřít od rána do soumraku. Nesmíš zahanbit svou matku. Pokud to ovšem nebyl také záletník, který tloukl svou ženu, odporný člověk. Snažil jsem se oddělit zrno od plev, chápete? Základní kámen klade základy. Dovolali jste se Kleinu, nechte nám vzkaz. Ahoj. Jen, doufal jsem, že budeš doma. No, víš, předseda Alexandr mi nabídnul funkci ministra informatiky. Zítra vyrážíme na turné dobré vůle. Ještě nevím, jak dlouho to potrvá, ale všechno uvnitř mi říká, že tohle je ono. Tohle je důvod, proč žiju. Řekni Medii, že jí mám rád. Jak to bude možné, hned se zase ozvu. Dávej na sebe pozor. Rodina nebo obecné blaho? Je to těžká volba. Také jsem ji podstoupil. Je to už dávno. Litoval jste někdy? Vy i já máme vyšší cíle. Tak pojďte. Půjdeme oslavit počátek naší spolupráce. Stone Alexander a motivační guru Gillian Lane spolu dnes vyrazili na, podle jejich slov, celosvětové turné dobré vůle. Řada shromáždění na podporu míru a sjednocení začne dnes ve Washingtonu a bude pokračovat podobnými mítingy v hlavních městech celého světa. Akciový trh příznivě zareagoval na návrh Stouna Alexandra vytvořit jednotnou světovou měnu. Ve své výzvě nabídnul státům třetího světa zdarma nová ocelovací zařízení, která by pomohla nastartovat jejich chátrající hospodářství. V Jeruzalémě se davy přihlížejících shromažďují kolem dvou neidentifikovaných mužů, kteří se prohlašují za proroky seslané Bohem, aby svět varovali před blížícím se koncem. Současně s tím Gillian Lane ve Vatikánu vyhlásil utvoření Světové sjednocené náboženské rady, podle jejíhož prohlášení nespěje svět ke konci, ale k zářnému novému začátku. Po skončení konference hodlá doktor Lane zůstat v Římě a vychutnat si zasloužený odpočinek v Alexandrově rezidenci. Halo? Musíte zastavit blízkovýchodní summit. Cože? Kdo je to? Nesmíte dovolit, aby pokračoval. Setkání je tajné a ještě nebylo domluveno. Kdo je to? Hraje jim přímo do rukou. Do čích rukou? Kdo je to? Vím o Rostenbergerově programu. Už se toho nemůžu dál účastnit. Setkáme se u katedrály Piazza zítra ve 2 hodiny. Přijďte sám. Pravda vás osvobodí. A pak řekl, pravda vás osvobodí. Asi je to nějaký cvok. Myslím, že byste se s ním měl setkat. Kdo ví, co se od něj můžeme dozvědět. Pošlu s vámi ochranku. Ne. Miláčku. Molly, čau. Jestli tam půjdu tam sám. Nechci ho vystrašit.
A to je všechno, co vám dal? Neřekl, jestli ho nikdo nesleduje. Nic? Neměl na to čas. Neměl jsem vás nechat chodit samotného, měl jsem to... Ale řekl... Je mi jedno, co říkal. Mohli vás zabít. Co to má znamenat? Divoká sebranka skrocená šelmou. To jsou prakticky moje slova. A hebrejský kód? Upřímně sám nevím. Co když to mělo za účel odradit nás od summitu? Nevím, kdo a jak to objevil, ale vím, co mi to říká. Musíme konat dřív, než se stane něco dalšího. Spojte mě s izraelským premiérem a připravte letadlo do Izraele. V žádném případě. Ne, to neudělám. Chci, abyste pochopili, že se už nevzdáme ani jediného zrnička písku. Můj národ nic podobného nepodporuje. Pánové, prosím. Chápu vaše obavy ohledně skryté agendy. Ale předseda Alexandr je rozumný muž. Chce dávat, ne brát. Pánové, nebudeme se obracet k negativismu. Předseda Alexandr věnoval své bohatství světu. Chce je věnovat vám. A jako projev důvěry bych vám teď rád něco navrhl. S radostí a pýchou vám chci oznámit podepsání 7leté mírové smlouvy, která nejenže zaručuje hranice Izraele, ale palestinskému národu přiznává právo na nezávislý stát. Abych pomohl nastolit atmosféru naděje, nabídl jsem, že osobně poskytnu finance na opravu skalního domu a chrámu slavného krále Šalamouna, které stojí bok po boku na Chrámové hoře. Gillen, gratuluju. Blahopřeji. Teď mě poslouchejte. Váš život je v ohrožení. Dobře, kde je kamera, co? Navedl vás Stone? Myslím to vážně, Gillene. Sice ničemu z toho nerozumím, ale mám pro vás vzkaz od těch 2 proroků. Říkají, abyste následoval stránky krve. Nezní to trochu jako nějaká nepodařená detektivka? Gillene, Cassandro, pojďte slavit s námi. Předseda Alexandr se zapsal do dějin lidstva a Spojené národy přijali jeho plán na vytvoření Světové unie, jejíž struktura modeluje 10 zón evropských mocností. Současně přidal zázračné potravinové a vodní preparáty, stejně jako novou revoluční technologii na neutralizaci atomové výzbroje. Pánové, jako symbol našeho nového desatera globálního míru, mám tu čest představit vám tento trvalý obraz. Nechce se mi věřit, že by se tolik zemí, včetně naší vlastní, vzdalo vlastní suverenity. Tak, počkejte. A překvapuje mě, že stejný názor má menšina obyvatel. Nejde o žádné předávání suverenity, jde o dostupnost světových zdrojů. Ne. Podívejte se, čeho za jeho vedení dosáhla Evropská unie. Světová unie je stále demokratická, ovšem mnohem širším měřítkem. To je nesmysl. To byl laciný argument. Rajská vůně po 3,5 roku provoní vzduch. O rok později. Rok po rozhodnutí opětovně vybudovat oba chrámy pokračují na obou svatých místech stavební práce. Tajemní proroci z Jeruzaléma nepřestávají zneklidňovat místní obyvatele tvrzením, že jim Bůh jako součást svého posledního soudu udělal moc umlčet nebesa. Předseda Alexandr a doktor Lane se večer vracejí do Říma z oslav 3. výročí podpisu blízkovýchodní smlouvy tady v Ženevě.
říkají, abyste následoval stránky krve. Pane? Takže řekněte mi. Co? Je-li nám něco souzeno a my to nenaplníme, budeme za to prokleti. O čem tam mluvíte? Pokud měl Adolf Hitler přidělenou určitou roli a sehrál ji až do konce, zasloužil si zatracení. Stone, jste na pokraji. Fáze Omega, pokračovat či přerušit? Když jsme získali Rostenbergův program, netušili jsme, že následovat proroctví nám přinese takové výsledky. Potravinové vynálezy, politická tajemství, změny na Blízkém východě, vaše jméno, moje jméno, Lejnovo jméno. Pokud nešlo v první fázi kódu přerušit, co se stane, když iniciujeme fázi druhou? To je evidentní. Stačí důvěřovat kódu. Z 10 rohů povstane. Říše zbudovaná na kameni. Všichni se klaní před šelmou a jejím prorokem. Musíte důvěřovat kódu. Jděte dolů a iniciujte fázi číslo 2. Je předpovězeno, že svět bude ležet u vašich nohou. Ale bude to z mé svobodné vůle, anebo proto, že jsem se stal šelmou, pouhým pěšákem v něčem, co... Doktore Lejne, víme, že jste tady. Už ani to. Dejte tu zbraň pryč, Dominik. Viděl proroctví, pane. Dejte ji pryč. Ukradl jste Rostenbergův program. Sledoval jste kód jako scénář. Zničil jste dom, synagogu. Ano, a kolik dobra jsme vykonali, Gillen? Kolika lidem jsme pomohli, kolik životů jsme zachránili. Pomyslete na to, co jsme všechno společně dokázali. Ne. Dejte mi ten program.
Vzdal jsem se kvůli vám rodiny, svého života! Tolik mrtvých, Rostenberg! Gilene, poslouchejte mě, poslouchejte. Život není nikdy takový, jak se zdá. Stojíte na prahu naplnění svých největších snů, nesmíte se jich teď vzdát. Potřebuji, abyste se stal mluvčím nového světa. Mým vizionářem. Ano, mým prorokem. Nechte nás o samotě, Dominiku. Řekl jsem, nechte nás. Řekl jste, že prorokem budu já. Krev se řine z kamene, svět se diví. Doktor Lane postřelil předsedu Stouna, zamknul mě v laboratoři, pusťte mě odsud. Policii najít Lejna, chci ho živého nebo mrtvého, to je jedno. Zastavte! Ukažte mi vaše doklady, prosím. Mohl utéct. Je mi to jedno, chci, aby měli jeho fotografii na každé policejní stanici na světě. Dejte se do toho! Venku v hale po obou stranách dveří. Prosím, buďte doma, Cassandro. Jste v pořádku? Gilene! Gilene, co se děje? Je to všude ve zprávách. Byl to Dominik. Udělal to Dominik. Jo, jasně. Počkejte! Našel jsem stránky. Stránky krve. Měla jste pravdu. Potřebuju vaši pomoc. Pročesávají letiště. Musela bych vás dostat do nějakého letadla společnosti. To snad není pravda, že tohle dělám. Pojďte. S Bohem, příteli. Teď to převezmu já. Jdu dolů. Lékaři oznámili, že dnes v noci ve 2:06 zemřel v Římě předseda Evropské unie Stone Alexander kulkou vraha. Jediným podezřelým zatím není nikdo jiný než doktor Gillen Wilcott Lane. Motivy činu zůstávají v tuto chvíli nejasné, ale Lane je prý ozbrojený a nebezpečný. Policejní sbory všech států se spojily v obrovském celosvětovém pátrání. Italské úřady uzavírají veškeré cesty, kudy by podezřelý mohl uprchnout ze země. Myslím, že hovořím za všechny, když řeknu, že nás děsivý čin doktora Lanea šokoval. Nemůžeme a nesmíme dopustit, aby skutky jediného šílence zpomalili nebo dokonce zastavili celosvětové dílo Stona Alexandra. Jednou za čas se objeví osobnost, která je jakýmsi vtělením kolektivního vědomí. Buddha, Konfucius, Ježíš Kristus, Mohamed a nyní, jak se přesvědčit, další muž, který je hoden naší chvály a obdivu. Stone Alexander. Nesmíme na něho zapomenout. Musíme převzít jeho globální dílo.
s důvěrou a odvahou, že na nás stále dohlíží. Co uděláme, až najdeme proroka? Pokusíme se odhalit pravdu? Ten disk. Rostenberg říkal, že Tóra obsahuje genetický kód vesmíru. Nenapadlo mě, že to myslí doslova. Využil proroctví z knihy Daniel k vytvoření trojrozměrného modelu a rozluštil kód. 70 týdnů je stanoveno tvému lidu a tvému svatému městu. 70 oddílů textu, 7 řádek každý. Ale horní oddíl chybí. V knize Daniel je, že po 69 týdnech, čili 7, bude pomazaný, zahlazen a nebude již. Rostenberg neměl čas do něj vstoupit. Kníže vzduchu obětován, hrobka znovu obydlena. Alexandr. Ne, zmizte. Nikdo se nesmí. Jak? To není podstatné. Pojďte sem. Řekl jsem, pojďte sem. Blíž. Zdravím vás, příteli. Odteď to převezmu já. Buďte mi i nadále užitečný a já si vás ponechám, ale pokud tomu tak nebude... Utečou z vás třeba stejně, jako se to stalo Jidášovi, když zradil svého pána. Je to jasné? Dobře. A teď... závěrečný kód. Už jste jej získal, ne? Se závěrečným kódem zatím nic nového. A Lane? Nic. 7 rohů se klaní zraněné hlavě. Uvědomujete si, že se muž celý život snaží vydobít si uznání svých rodičů, lásku ženy nebo muže a úctu svých vrstevníků a oni jeho úsilí odmění tím, že ho uloží do bedny vysklené nějakými příšernými květinami, které by si sám nikdy nekoupil. Dovnitř nebo ven, Dominiku? Promiňte, myslel jsem, že odpočíváte, nechci obtěžovat. Proč? Spal jsem 48 hodin. Pak tedy půjdu. Ne, ztratil jsem potřebu spát. Zavřu oči a hlavu mi zaplňují myšlenky. Myšlenky, které nejsou moje. Co jste mi přinesl? 7 rohů se klaní zraněné hlavy. Skvělé. Zorganizujte schůzku Světové unie. Uvidíme, který z 10 národů mi zůstal věrný. Tady? No, proč ne? Řekněme postelový summit. To zní dobře, nemyslíte? Ano. Myšlenky jsou jako ty hlasy? Ne, jsou mnohem mocnější. Mnohem mocnější než výjimečné. Ano, jako by mě někdo, ať je to kdokoliv, měl na milost a nemilost a bolestivé. Tak bolestivé. A přesto sladké. Ano, mnohem sladší než ty hlasy.
Tak ano, dlužím vám nějaký projev loajality. S Lanem jsem se zmílil, ale vy vzdal jste se kvůli mě svého kněžství. Zachránil jste mě před hlasy. Nebyl bych tady, kdybyste nezabloudil do mé zpovědnice. Nemohl jsem normálně myslet. Měl jsem pořád na rukou krev a ty hlasy byly... To, co považujete za slabost, já považuji za sílu. Každý, kdo se odhodlá zabít vlastního otce, má odvahu dosáhnout čehokoliv. Ach, ano. Ano, pravda. Jste si jistá, že to je tady? Opuštěný klášter v kopcích za Jeruzalémem. Je to místo, kam mě přivezli. Nemůžu to tvrdit 100%, protože jsem tu byla za tmy. Ale myslím, že to je ono. Tamhle je ta místnost, do které mě odvedli. Ano. Šalom, doktore Lane. Už velmi dlouho se s vámi chceme setkat. A vy jste, pánové, kdo? Na našich jménech nezáleží. Záleží pouze na pravdě. 7 z 10, já jsem ohromen. Je neuvěřitelné, co člověk neudělá pro trochu pozornosti. Jaké to bylo, pane? Vzpomínáte si na něco? Slyšel jsem nějaký hlas šeptat Alexandře. Otočil jsem se a stal tam nějaký muž. Jsem Alexandr Veliký, zaslechl jsem, jak promluvil. Pánové, to, co vám teď řeknu, zůstane mezi těmito 4 stěnami. Souhlasíte? Ano. A pak mi ten velký muž řekl, za mých časů na zemi jsem dobil celý svět, ale po krátkém životě jsem se ocitl zde, v jiném světě. A unavený válkou jsem se zde rozhodl zůstat, nevracet se upevňovat své království, ale vy řekl, vy musíte jít zpátky. Ve jménu lidské evoluce. Buďte Alexandrem, jakým jsem nebyl já. Sjednoťte svět. Stone Alexander byl jmenován vůbec prvním předsedou sjednoceného světa. V jednu chvíli došlo k roztržce a 3 členové rady opustili jednání, většina však zůstala pevně rozhodnutá. Oficiální inaugurace proběhne za týden souběžně s vysvěcením Šalomounova chrámu během židovského svátku Purim. Přichází Sir Percival Lloyd. Požádáme ho o rozhovor. Předseda Alexandr naše žádost 3krát odmítnul, ale nakonec se nám ho podařilo přesvědčit, že náš zraněný svět dokáže vyléčit pouze muž, který byl smrtelně zraněn a přesto se dokázal zázračně vzchopit. V takových zlomových okamžicích dějin se často pronášejí jistá známá slova, ale nikdy nezněla pravdivěji než teď. Král je mrtev? Ať žije král! Děkuji vám. Už žádné komentáře, děkuji. Drak dal šelmě svou sílu i trůn, i velikou moc. Jedna z jejich hlav vypadala smrtelně zraněná, ale ta rána se zahojila a celá země v obdivu šla za tou šelmou. Posmrtná zkušenost z člověka neudělá. Je psáno, že v posledních dnech vystoupí vládce světa, obnoví Šalamounův chrám a zajistí 3,5 léta míru na zemi pod novým římským impériem. Pak bude posednut satanem a prohlásí se Bohem a nastolí hrůzovládu teroru, dokud nepřijde Pán a nezničí ho. Poslední bitva mezi nebem a peklem se blíží. Pánové, chci jenom očistit své jméno. Nemusím najít kód. Probíhá krutá válka mezi anděli světla a temnot. O vaši duši, doktore Lane. O čem to tady mluvíte? 4 koně apokalypsy. Ostatní vidění. Ta nejsou skutečná. Existují jen tady. A vy možná taky. Vaše pravda vám hledí přímo do tváře. Stačí jen důvěra dítěte, abyste ji přijal. Moje dětství mi někdo sebral. Takže nevím, o čem mluvíte. Hledáte něco, co vyplní prázdnotu ve vaší duši, ale tu může vyplnit pouze Bůh.
To je směšné! Jennifer, tady Gillen. Gillen, jsi v pořádku? Potřebuju tvou pomoc. Mám na všechno důkazy. Sir Percival Lloyd, důkaz spiknutí Alexandrova biblického kódu. Snažil jsem se to zamailovat vůdcům Světové unie, ale myslím, že Alexandr zachytil. Chtěl bych ti ten program poslat a možná by ti ho mohl pomoct rozběhnout ten tvůj kamarád z fakulty, ten jak pracuje pro NSA. Cokoliv budeš potřebovat, Gillene. Díky, Jen. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Gillene, co se stalo? Našli nás. Komu to voláte? Mám tady špatný signál. Zastavte! Co? Proč? Zastavte! Haló? To jsem já. Našla jsi něco? Já nejsem žádná husa, Gillene. Prověřila jsem ten program. Nic nemáš. Alexandr je dobrý člověk. Obětoval se pro svět. Nutně potřebuješ psychiatra, Gillene. Dostali se až k tobě, že ano? Nech nás s Medy na pokoji, Gillene. Už sem nevolej. Musíme do LA. Zešílel jste? Všude jsou Dominiky. To je mi jedno. Ty problémy jsem jim způsobil já. A musím jim pomoct. Je to moje dítě. Zadejte prosím závěrečný kód. Program se zastavil. Dál se nedostaneme. To je jedno. Zahájíme přípravy na mou korunovaci v chrámu. Korunovaci? Bez závěrečného kódu jsme v koncích. Neexistuje cesta ven. Já si vždycky nechávám cestu ven. Jak by se dostal do Los Angeles a proč není ten dům oklíčený? Už jsou na cestě. Nikoho nenapadlo, že by se tu mohl objevit. Proč nestřílí? Střílejte! Nemám ho! Okamžitě střílejte! Nemám ho! Zlato, ne. To je jen další sen o tatínkovi, to je všechno, rozumíš? Co se tu děje? Gillene, už jsem ti to řekla. Nech nás na pokoji. Vypadni! Štěnice. Hrozně se bojím. Nechci
Němci, aby nám něco udělali. Gillené, nemáme moc času. Zavolej police. Řekni, že k ní s Maddie přijedete na několik dní na návštěvu. Ale mají napíchnutý telefon, uslyší nás. Přesně to chceme. Protože se všichni naskládáme do minivanu a místo toho pojedeme do Mexika. Setřeseme je a získáme trochu času. Odjíždějí. Kde jsou jednotky? Budou tam za pár vteřin. Gillene, co tady děláš? Co se děje? Promiň, Jacku, už jsme si nevěděli rady. Jacku, co se děje? Co je? Maddie, miláčku. Nasadili jsme veškeré síly, prohledáváme ulice, ale vypadá to, že jsme je ztratili. Proč nemůžeš jít s náma, tati? Poslouchej, zlato. Dorothy tě vezme s maminkou k ním do srubu. Vždycky se nám tam přece líbilo. Strýček Jack zavolá svým kamarádům z vlády a pomůže to tatínkovi vyřešit. Brzy přijedu za vámi. Slibuješ? Slibuju. Dávej na sebe pozor, ano. Ty taky. Nechoď, tati! Vyřídím ty telefony a pak přinesu něco k pití. Máš v tom trochu whisky. Je to dobré na nervy. Jacku, já vídám démony. Démony? Potřebuješ skutečně pomoc. Jsou skuteční. Jsou skuteční. Podívej, nevím, co na to říct. Omluv mě na chvilku. Hned jsem zpátky. Příroda volá. Právě jsme od vás dostali zprávu. Chvilku tam Lejna zdržte. Mí lidé tam hned budou. Jacku? Jacku? Gillene, já... Jsi v pořádku? Promiň. Jde o tvé dobro. Udělal jsem to pro tebe. Udělal jsem to pro tvoji rodinu. Je v koupelně. Hej! Co to děláte? Nikdo mi neřekl, že ho chcete zastřelit. Všem jednotkám. Podezřelý uprchl pěšky. Pravděpodobně se snaží opustit oblast Hancock Park. Směr neznámý.
jenom zlý sen. Měl si je už když jsme letěli zpátky. Kde to jsme? V bezpečí. Zpátky v Izraeli. Cože? Našla jsem tě, když jsi omdlel na ulici. Už jste se probudil. On vyhrál, že ano? Ať se stane cokoliv, nesmíte se vzdát naděje. Závěrečný kód. Nashledanou. A nezapomeňte. Důvěra dítěte. Kam jdete? Bylo to předpovězeno v knize Zjevení, doktore Lane. Nastal čas, abychom naplnili svůj osud. Gilene? Gilene? Dali ti závěrečný kód? Ano. Dali mi ho. Já to věděla. Dej mi ho. Měl bys to konečně pochopit. I Satan přichází jako anděl světla. 4, 5, 8, už jsme na dole. Chrám byl pečlivě zrekonstruován na základě popisu ze Starého zákona a podrobných historických záznamů. Navzdory této péči se někteří ortodoxní židé chopili zbraní na protest proti změnám, ke kterým došlo v posvátné krajině. Pane, právě se ozvala máme Lejna a závěrečný kód. A to je má cesta ven. Říkal jsem vám, že si vždycky nějakou nechám. Ano. Postavili jste mi nesmírně úchvatné sídlo. Má duše se tetelí štěstím nad tím, čeho bylo dosaženo. Neboť jsem si v srdci pravil, já vstoupím na nebesa. A nakonec se tak stalo. Pozvednu svůj trůn nad hvězdy boží. A nakonec se tak stalo. Budu korunován před tímto shromážděním na vrcholku této posvátné hory. A nakonec se tak i stalo. Dokázal jsem to, čeho nebyl schopen nikdo přede mnou. Učinil jsem další krok v naší evoluci. Stal jsem se králem a bohem. To je rouhání! To není nic než rouhání! Uvidíte znesvěcující ohavnost, o níž mluví prorok Daniel. Jak stojí na místě svatém, tehdy ti, kdo jsou v Judsku, ať uprchnou. Neboť smrt vnikla do našich paláců, vyhubila děti v ulicích a jinochy na náměstí. Jak si spadl z nebe, třpitivá hvězdo, jitřenky synu. Jak si sražen k zemi. Přišel den, kdy se lidé budou dívat a divit. To je ten muž, který zneklidňoval zemi a otřásal královstvími. Všichni jste se klaněli muži hříchu. Ale na dům Davidův Pán. Pán? Ano, Pán vylije ducha milosrdenství. Budou pohlížet na Pána, kterého probodali
A truchlit tak, jako člověk truchlí pro jediného syna. Pán? Pouze já jsem kníže míru. Je-li zde nějaký další, ukažte nám všem znamení právě tady a právě teď. Je zlá a zvrácená generace, která žádá znamení. Ale jako Ježíš, tvým jediným znamením bude toto. Znič tyto chrámy, jeho svaté proroky a Pán je ve 3 dnech znovu postaví. S upřímnou radostí. Vystavte tyto zatracence a nechte je hlídat. Ať celý svět vidí, co se stane těm, kdo mi odporují. Odveďte mě odsud. Izraelci a několik dalších odstupují. Udělám z nich příklad pro zbytek světa, tak se mnou nebudou jednat. Ať na mě moji generálové počkají v Římě. Další by je mohli následovat. Potom rozdrtím i je. Nezapomeňte, že mám závěrečný kód. Jakmile vydám signál, chci rychlý pozemní útok, aby naši velvyslanci mohli oblast opustit a bude následovat strategický jaderný úder. Ach ano, za svoji drzost draze zaplatí. Až dorazí slečna Berisová, dejte mi vědět. Ano, pane předsedo, možná by vás zajímalo tohle. Co by mohlo být tak naléhavé? Vyberte si. Přes 3 miliony obyvatel zahynuli a 100 000 jich hledají přístřeší po dopadu obrovského meteoru do východní Evropy. Hongkongská pobočka vyhlásila zastavení výroby na základě laboratorních výsledků, které potvrdily, že molekulární struktura mořské vody v oceánech podivně zmutovala. Právě jsem to dostal od Gillena Lanea. Je to pravda nebo ne? Co myslíte? Něco takového nepodpoříme. Je mi líto, ale nemáme na vybranou. Ale ano, máme. Svět se o tom dozví. Pánové, prosím. Spolupracujme tak, jak tomu bylo dosud. Dovolte mi dokončit jednání a hned se vám budu věnovat. Ach, Cassandro. Má Jezabel. Má Salome? Dobrá práce. Vůbec nic netušil. Ach, to určitě ne, ale já... Doufám, že to pro tebe nebylo příliš těžké, protože vím, jak jste se zblížili. Zblížili? Nevím, co tím myslíš. Myslím tím to, zda by si našla odvahu zmáčknout spoušť. Zapomeň na to. Co to tu hrajete za hru? On tě obelstí. To není možné, to přece nemohu. Takže ty ho teď bráníš? Ne. Nejlepší bude, když si s ním oba půjdeme promluvit. Bez závěrečného kódu nikdy nezískáme poslední proroctví. Kde je? Budeme se ptát tak dlouho, dokud nám to neřekneš. Nevím to.
Uvědomujete si, že kdybych měl zajištěnou bezpečnost, kterou mi poskytne proroctví závěrečného kódu, nemusel bych zničit celý Blízký východ. Musel jsem zemřít, abych inicioval druhou fázi. Takže kdo bude muset zemřít, aby započal fázi závěrečnou? Bože, Ježíši, zachraň mě. Věci se dali do pohybu. Teď ti pomůžu k dalšímu stupni evoluce. Nechte ho být. Pravda vás osvobodila.
Ve světle vzkříšení svatých božích proroků se zříkáme naší podpory a prohlašujeme vás heretikem. Gilene. Odvolejte útok. Doktor Lane, jaké nečekané potěšení. Odvolejte útok nebo zemřete. Mrtvým mužem jsem už jednou byl. Odvolejte ho, pomáhej mi Bůh, abych... Bůh? Já jsem bohem tohoto světa. A vy jste tu mohl být se mnou, není to tak, má drahá? Ano, moje trojice. Strávil jste příliš času s kódy. Šelma i falešný prorok budou vrženi do jezera, kde hoří síra. To jsou pohádky. Já jsem ten, kdo ovládá výsledky historie. Já udávám směr kulkám a říkám lidem, co si mají myslet a čemu věřit. Byl jsem Jidášem, který zradil Krista a přivedl ho na kříž. Byl jsem Hitlerem, který nechal zmasakrovat miliony a byl jsem opilý řidič, který zabil vaší matku. Ale byl jsem taky ten, kdo zastavil kulku určenou vám. Ano, zemřel jsem, abyste vy mohl žít. Ty nevidíš, co je zač. Tak ona vidí. Vidí toho, kdo ji vytáhl ze špinavé stoky. Kdo jí věnoval moc a kdo z ní udělal nesmírně žádanou bytost. Blížíme se k místu určení. Jako se mi udělal z vás. Je mi líto, Gilene. Jednotky jsou v palebné pozici. Není ještě něco, co byste chtěl dodat, jako třeba závěrečný kód. Pořád je čas odvolat jednotky. Čekáme na váš rozkaz. Všechny letouny v pozicích nad cílovou oblastí. Spouštěcí manévr iniciován. Zbraňové systémy připraveny. Čekáme na rozkaz k odpálení. Připravte se na útok. Počkejte! Já vám ho dám. Ach ano, já věděl, že budete rozumný. Odpustíte mi. Zadejte závěrečný kód. Děkuji vám. Zahájit útok na můj povel. Cože? Už jsou na svých pozicích, proč kazit celý výlet? Na můj povel 3, 2 a... Svítání nového milénia. V českém znění Filip Jančík, Martin Kolár, Libor Hruška, Lucie Kožinová, Jan Tříska, Pavel Rýmský, Ivana Milbachová, Jan Pohan, Tereza Taberiová, Libor Terš, Jiří Valšuba, Zuzana Šulcová, Bedřich Šetena, Otmar Brancuský, Radana Hermanová, Bohuslav Kalva, Dalimil Klapka, Zuzana Hikyšová, Jan Hanžlík, Petr Gelnar, Radka Stupková, Radovan Vaculík, Marcela Kyselová. Překlad Marek Štys. Zvuk Petr Kočík. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková. Dialogy a režie Petr Švéda. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2004 vyrobila Česká produkční 2000 AS.